Krásný a hlavně veselý večer. Vážení a milí televizní diváci, vítám vás opět mezi našimi komiky na jedničku a náš dnešní večer bude patřit legendě českého divadla, filmu, televize, legendě české komedie. Je to doyen českých herců a navíc herec stále aktivní. Považte, že ve svých letech hraje ve 3 inscenacích. Já tady na něj už, řekl bych, hodně dlouho a nervózně, netrpělivě čekám a bojím se, že nepřijde. On totiž večer hraje. Lubomír Lipský hraje, a já bych dodal, s gustem hraje své starce, dětky, dědoušky, politicky korektně řečeno seniory už od mládí. No považte, dědu Potůčka hrál, když mu bylo teprve 38 let. Vašíku, já tady nejsem a nevíš, kdy se vrátím. Ale řekni, že jsem musel narychlo odjet. A komu? Do nemocnice. Na kole. Vymysli si nějakou strašně ošklivou nemoc. Řekni, že jsem ozářenej. Ne, počkej, řekni, že jsem za ženskýma. A že se vracím vždycky až k ránu. Ale úplně zhulákanej. Ale kdo přijde? Tati, kdo? Dále. Přeju dobrý večer. Dobrý večer. No, Vena je doma. Který to? No, tatík. Jo, tatík, no, ten není. Mám pro vás jednu otázku. Jak se jmenoval první český seriál a kdy se objevil na našich obrazovkách? Nehádejte, řeknu sám. Byli to 3 chlapy v chalupě a od jeho premiéry uplynulo už rovných 50 let. A to je už tak dávno, že já to pomalu ani nepamatuju. Já tady vítám Mirka Lipského. Ahoj, Petře. Mirečko, jsem moc Můžu rád, si že jsi odložit tady. Rozhodně, pánovi ano. Posaď se u nás. Děkuji. Udělej si pohodlí. Vem si brýle. Abych na tebe lépe viděl. Ano, abys na mě lépe viděl. Jestliž to ty. Budeme si povídat. Ano. Ty jsi odehrál, tak říkají, celou galerii dětků. Ale vzpomeneš si, když jsi hrál úplně prvního dětka? A víš, že si zrovna tohle to pamatuju? Hadej kdy? Ve 20? To mě bylo 13 let. A hrál jsem 3 zlaté vlasy děda Vševěda. Titulní roli. Tak, kde má prádlo? Prádlo, v pokoji. Jo. No ne, ale počkejte, já snad... No, tak ono jistě potřebuje pozašívat, že jo? Ano, Ale tak ložní neberte. já tam skočím, ne, já. ložní neberte, Ne. víte? To já mám svý. Jo? Ano, tak já ho přinesu. Tati, ježiš, tatínku, co je? Kde jste slyšel? Vidíš to? S tímhle nejsou žádný hračky. Já běžím. No, počkejte, ale co tady sní já sám? Ochu zlatý, přišla zlá doba, musíme si pomáhat. Já ti příště píchnu zase s nějakou jinou. No ne, počkejte. Vítr napsal divadelní hru 4 z velkoměsta se to jmenovalo. Hrálo se to v divadle komedie tenkrát a já jsem tam hrál roli dětka. Byl to takový šantrál venkovský, takový vše uměl a tak dále. A když jsme to zkoušeli, tak říkal, takhle to vypadá strašně přirozeně a doporučil mi, abych si vzal fajfku. Tak já jsem vzal fajfku a od té doby mi ta fajfka zůstala. Takovou fajfku jsem měl. Koutku vraženou? No, ta jsem takhle.
Tak je to úplně něco jiného, že jo? No je, no. 10 lidí ve 2 cimrách, to ti teda pěkně děkuju za takovou tlačenici. Hele, zatím jsme tady jenom 3, Ale- rozumíš, 3. Děda se co nejdřív postěhuje, tak by se sem snad Ivanka taky ještě vešla. Svatá pravda. Počkej, s tím stěhováním to jako myslíš v rámci naší chalupy, z kuchyně do pokoje. Ne, to myslím zrovna tak jako vy, od nás k bábince. Jo. Teď už je to pro ostudu, to vaše otálení. No, jaký fakt otálení? Jak je to na celý život? Ohrál mýho tatínka, přestože byl o 2 roky starší než já. Láďa Trojan hrál mýho syna, přestože byl o 7 let mladší než já. To je podle mě unikát. Ten Mirek Lipský v 38 hrál teda toho dětka, dejme tomu 75, jo. Nejenom teda, že v Nějškově vypadal dokonale, měl bílou paruku, měl kníry a měl fajfku, že jo. Ale on i mentálně odpovídal takový tý český nátuře toho trošku švejka, nebyl to žádnej malej blbec, takovej roztomilej a ten národ to žrál. Jo? Představ si, že ve 20. poslední díl byl o svatbě dědy Potůčka s panou nevěstou Stelou Zázorkovou. To byl jediný díl, který byl zřejmě předtočený. Že jela kolona aut, děda Potůček, jeho syn, teda já. Co se dělo, nemáš představu. Přestože pršelo, Staroměstský náměstí bylo narvaný. Tam se kameramani těžko prodírali vůbec, jako aby to vůbec mohlo jít. No vy v těch autech jste museli mít pocit jako maršál Koněv, když No přijel jistě, samozřejmě. To byly otevřený vozy, jo, my jsme tam stáli, mávali jsme na lidi a tak dále. No a tohle to udělal jeden seriál. Ale to byl děda Potůček. No, to bylo všechno naživo. A to bylo opravdu na nervy, jak se říká. Když jsme museli jaksi přelézat z dekorace do dekorace, a aby nás nebylo vidět a plížit se pod kamerou. Takže to bylo groteskní situace, kdyby to někdo viděl a nafilmoval, tak by z toho byla možná větší legrace než na té televizi samotné. To prosím tady nebylo, to podloudí. Totiž původně bylo, ale pak to bylo strženo a teprve, myslím, asi před 10-20 lety se to znovu postavilo, takže to vypadá takhle krásně tady. A kde teď jsme, ale jako? Teď jsme tu jsme na náměstí. Ale kde? No přece v Prořimově, kde jinde bychom byli. Já sám jsem vyrůstal v prostředí vonícím vanilkou, ale nejen vanilkou, ale i ličidlama, mastixem. Mirku, já vím, že tvůj tatínek byl pelhřimovský cukrář a kavárník, navíc byl radním, tedy to, čemu se říkalo notábl, a vášnivým ochotníkem. Ty jsi nikdy netoužil být cukrářem? A víš, že ne. V životě mě to nenapadlo. Takový lákavý prostředí, cukrárna. Paradoxně, já jsem studoval gymnázium a v 41. roce nám zavřeli Gimpl. No a totálně mě nasadili jako cukrářského učně. Tak naštěstí brzo přišla revoluce, takže to už jsem nedělal cukrářského učně. Nestal jsi se cukrářem a já bych dodal zaplať pámbu. Prosím, přejete si? Já bych, prosím vás, potřeboval, já píšu takovou studii Ano. o jednom našem herci a já bych o něm potřeboval určité údaje. Prosím, ano, tažte se. Ano. On se jmenuje Lipský. Tady jsou dokonce 4 Lipský. Ano. Tadyhle Lipský narozen, to je starý nějaký, tohleto. Aha. Pak je tady... Čím byl ten starší? To je zuřivý ochotník tady. Pak je tady další Lipský, to je mladší, to je zase
režisérský zuřivec. A tady je jeden Lipský. To je Lipský vyučen, nebo začal se učit cukrářem. Nedodělal. Tak já jsem slyšel, že on propadl z punčových dortů, jestli je to tady nemám, ale je to možný. Je to možný, že jo. To já neznám tyhle No a potom šel na filozofii. Ale on šel na filozofii? On šel na filozofii, tu. A rovnou nebo oklikou? Oklikou přes práva to vzal. Přes práva, ano. No. A dodělal filozofii? Filozofii nedodělal, ne. On vlastně vůbec nic nedodělal. On to je celoživotní ochotník. Kdy jsi byl na jevišti úplně poprvé? Vzpomeneš si? Tak kolem 10. roku svýho my jsme hráli ochotnicky samozřejmě Strakonického Dudáka. Brácha, Oldřich a já jsme tam hráli Kalafunovi děti. A můj první text byl, co si mi přinesl dobrého, tatínku. Perníkového husara. No a já jsem v té době silně hráčkoval, takže moje věta zněla, co si mi přinesl dobrého, tatínku. Perníkového husara. Publikum řvalo a tleskalo, tak to byl můj první úspěch. No možná, že to byl ten iniciační zážitek. Stačilo šišlat a člověk byl komikem. Vy jste teda komici. Globuton, mademoiselle! Hopla! Hopla! Ale ta Glacna, to je z Fejdolovy hry, ono už je to celý způsobilý, víte. Jo. A tady je sada fousů. Takový jeden nejmenší, ten se mi bohužel ztratil a to je takzvaný štrupík. Podívej, víš, co to je? Kdyby to neuhádl. Ne. To je takzvaný štrupík. Štrup. Ano, štrupík, to je ten nejmenší fousek, taky velice komický. Ano. Tak ten kufřík je celý po Josefu Kajetánu Tylovi. No a to vevnitř to je zase moje pozůstalost. Náš otec byl režisér, usurpátor, ten by pro divadlo udělal všechno, tak zatáhl do divadla nás s Oldřichem a nejen to, ale maminku taky. Maminka taky musela do divadla. Musela hrát, teda nehrát, protože otec říká, matka nemá je talentu, dělala aspoň na povědu. Ale zatáhnul do toho taky babičku, ta dělala rekvizitářku, vařila kafe a tak dále. No. Tak kdo by zbýval ještě dědeček, ten mohl dělat zvuky. Já jsem strýc Mezine. Věřím, že se budeme mít rádi, jsme teď jedna rodina. Promiňte, ale my jsme řemeslníci. Ještě na druhou tvář, chlapče. Promiňte laskavě, kdybyste dovolili, abych vám vysvětlil. To máte marný, pán je hluchý jako pařez, ale čich má výborný. Tak, a teď ty, chlapče, pojď sem. My tady děláme výzdobu. Cože? Výzdobu děláme. Máš pravdu, chlapče, švestky byly letos sám červ. Bufone, nebraňte se, co pak je to? Jsme v domě zákazníka. Proč si myslíš, že vůbec lidi hrajou ochotnické divadlo? To je taková prastará touha, jako nějak se převtělovat. Být někým jiným, hrát někoho jiného. Ano. Já jsem o tom uvažoval a možná, že jeden z důvodů je taky, jak se dostat tak hodně do blízkosti dívek.
Že jo, aby jsme nezapomněli i na tuhle možnost, že jo, že taky někoho člověk musí líbat v té roli a být jim hodně na blízku, někdy hodně na těsno, když to prostě role vyžaduje, to se musí, no co s tím? Tak to byly úplně jiné stránky, než já jsem to bral filozoficky. George, ty se nebojíš? Sprintautský leopard a báce. George, dělej se mnou, co chceš. Uvidíš, že zapomeneš na všechny ostatní, George. Konečně chvilka klidného štěstí. Konečně. George! Teda my jsme jako pelhřimáci, jako ochotníci přijeli do Prahy a to bylo sice koncem června, kdy jsme hráli ve Smetanově muzeu tu rozbitou trilogii a tu viděl pan režisér Škoda, režisér realistického divadla a dostal nápad na založení divadla Satyry. A skutečně už 1. srpna téhož roku 1945 jsme byli profesionály a hráli jsme v umělecké besedě jakožto divadlo Satyry. Vedoucím byl brácha Oldřich, který angažoval postupně kolegy, jako byl Miroslav Hulníček, Miloš Kopecký, Sra Zázvorková, Pepík Hlinomás. No to je neuvěřitelná skladba. A další ještě. A začínalo to takovou férii Cirkus plechový. To byla první hra divadla Satyry a další. A poslední byl Kde je Kuťák, to napsal Blažek. To byla satyra na 48. rok a na základě toho bylo to divadlo zavřeno. To jste měli nějaký hudbu nebo zpěvačky, tanečnice? No, aby to bylo atraktivní to divadlo, tak jsme angažovali 4 muzikanty s dirigentem Harry Macourkem. Harry Macourek, no Harry jo. Macourek, známé jméno. No a když jsme měli tam kapelu, tak jsme angažovali baletky. Kdo vybíral ty baletky? Vybíral umělecký šéf, brácha Oldřich a poradci, to jsme byli všichni herci. A vybral jste dobře? Vybrali jsme celý soubor Lorety Hrdinové, baletní soubor, 5 krásných dívek, skutečně to byly moc hezké holky. První si vzal brácha Oldřich, to byl můj umělecký vedoucí, pak já jsem byl bratr uměleckého vedoucího. To byly ty nejkrásnější. Třetí nejkrásnější si vzal Harry Macourek, čtvrtou nejkrásnější si vzal vedoucí zvukař. No a ta pátá, když to viděla, tu spoušť tady, tak se sebrala a emigrovala do Maroka. Takže jsem měl na začátku pravdu já, že ono to hraní toho divadla má různý. Něco do sebe. Něco do sebe. Co je k večeři? Máš to na plotně v kuchyni vařený. Doufám, že je to guláš, jako včera předevčírem. Ty jsi měl nějaký svůj komediální vzor? Nějaký komik, který se ti líbil a toužil hrát jako on? Upřímně řečeno ne. Neměl? Neměl. Já jsem krát všude, kde jsem mohl. Jednou jsem miloval Hugo Háze, pak jsem si něco vzal od Vaška Tregla a tak dále. A prostě z těch maličkých krádeží jsem vytvořil jednu velkou krádež. Ano. To jsem byl já. Který komik se ti líbil? Který už jsme opravdu rád? Já snad všechny komiky.
Jo? Je to nadšení to říkat, ale já si komiku všech vážím. Samozřejmě, to bude mít. Tak já beru tady tuhletu. Ano. Italský výběrčí činže. Jo. Umíte italsky? Italský? No tak dovedu, částečně dovedu, ano. Já už dlouho nemluvil italsky, tak ono to... Ano, člověk to úplně vypadne. No, právě. To je, ano, úplně. Jako já si vám například už ani nespomenu, jak se řekne italský výběrčí činže. No, to je neuvěřitelný, člověk z toho úplně. Jo, tak je, že vy už to taky nevíte asi, víte. Ale počkej, já přemýšlím zrovna, italský to je, bajo, to je, vím to je ten přeci italský výběrčí činže. Jo, počkejte, není to ten, Cingiano? Cingiano? To ne. Do tohohle divadla chodím už skoro 60 let. Hrajete dneska? Já se musím podívat, abych to nemýlil. Pan Kaplan má třídu rád. Ano, dneska hraju. Černý muž pod bičem otrokáře žil, černý muž pod bičem otrokáře žil, černý muž pod bičem otrokáře žil, kapitán John Brown odcel. Glory, glory, haleluja, glory, glory, haleluja, glory, glory, haleluja, kapitán John Brown odcel. Tak Mirku, ty jsi mi řekl, že jsi vlastně profesionálním hercem od roku 1945. Jestli správně počítám, tak je to k dnešku, k letošnímu roku rovných 67 let. Výborně počítáš. A je tady od tebe, to je neuvěřitelné, velice detailní soupis No roli. Petře, já jsem si to schválně nechal vytáhnout z divadelního ústavu. Ano. A ono to vyšlo přes 200 premiér za 67 let. To je neuvěřitelné číslo. 200krát si prožil tu hrůzu, o který civilové vůbec nevědí, co to je. Mirku, seš trémista, máš před premiérou hrůzu. Strašnou. Tak to jsme na Strašnou. tom Do dneška, úplně člověče, já se třesu takhle dneska. Ovšem vylezu na jeviště a v tu ránu se uklidím a úplně začnu jinak myslet. Ano, ano. Hodím všechno stranou. Dokonce jsem slyšel, že to je znak dobrého herce. Pane René, jsem rád, že už jste zase zdrav. Pán profesor, přátelé, já nenemocněl, já jen potkal Božole, Bordo, často nebyl papa, Vy mě dal! Já se strašně lápžu se. Přátelé, soustředíme se na práci, ano. Pane Claude, pojďte prosím k tabuli a nakreslete, jak vypadá znamenko, kterým ukončujeme větu tázací. Ano, prosím. A... Trošičku nesouhlasím s tím, že Mirek je jenom komik, protože já ho znám jako charakterního herce. Takže ten komik je vlastně něco navíc. Jinak je to v podstatě vážný člověk, on jako, že by přišel a začal vyprávět vtipy a takhle, to vůbec ne. Je velmi sečtělej, ale takový srandista, jak bych to řekl, lidově to není. Ujímám se vlády nad tebou, o opereto. Jsem fantom. Co tomu říkáš, kolego z pařížské opery? My se scházíme každých asi 2 měsíce s Láďou Trojanem a s Mirkem Lipským v divadle ABC v klubu. Dáme si vínečko, pokecáme, pak jdem domů.
A jednou se stalo, že Láďa Trojan volal, že leží v posteli, že je nachlazený, že nepřijde prostě a tak dále. Tak jsme se sešli s Mirkem Lipským. 2 hodiny jsme srkali víno, 2 hodiny jsme se na sebe usmívali, každý z nás řekl asi 2 věty a musím ti říct, já jsem se nikdy v životě tak nepobavil jako s tím Mirkem. Charlie! Co je? Zázrak! Co? Víš, kdo je vedle v pokoji? No, kdo by tam byl, Bebs? Žádný Bebs, tvoje teta. Moje to... Jediná teta, kterou máme k dispozici. Bebsi, ukaž se! Co říkáš? Senzace! No. Já jsem pana Lipského poprvé viděl, když jsem byl malej kluk v divadle ABC. Shodou okolností to bylo představení, které se jmenovalo Charliova teta. A pravda je, že si pamatuju, že jsem se 2 hodiny nepřetržitě řechtal. Kukuč! Aha, do Lucie, tady jste. Měl jsem o vás strach, všude jsem vás hledal, v domě, v zahradě. Jste tam už dlouho? Já jsem Charliova teta z Brazílie, pravlasti opic. Ano, drahá Dona Lucie, ale nechtěla byste se raději posadit na židli? Na židli, jaká to výstřednost. Měl jsem pak to štěstí, že jsem se s ním ve stejné hře mohl potkat o mnoho let později. A to jsem hrál Bebse já a Mirek Lipský hrál advokáta z Petiga. A hráli jsme to spolu asi 13 let, mělo to téměř 400 repríz a ohromně jsme si to užili spolu. Pravda, on občas spustil roli Bebse, když přišel na jeviště, protože ji měl tak zažitou a měl ji tak pod kůží, že prostě se to nedalo od toho odmyslet a většinou to končilo velkým aplauzem. Jo? Proč jste mě nechali tak dlouho čekat? Protože... Co tady chcete? Na chmelené hlavě se myšlenky nelíhnou. Na chmelené hlavince se myšlenka ani tak nevylíhne. A ražte se vzdálit, nej se rozhodčím já. Ražte se vzdálit, pane, jinak se rozhodčím já. Prosím, moje úcta. Poroučím se? Pohled. Nevíte, co se to stalo s mým kloboukem? Když jsem stál před rozhodnutím, zda dělat Charlieovu tetu tady v divadle na Jezerce, tak samozřejmě bylo nemyslitelné do toho jít bez Lubomíra Lipského. Dneska zase hraju Charlíku, ale tentokrát hraju Braseta, sluhu. Děkuji, Brasete. Děkuji vám. Nemáš 2 šiling? Charlie, nemáš 2 šiling? Brasete, prosím vás, buďte tak laskaví a půjčte mi 2 šiling. Pane, libo? Děkuji, Brasete, prosím, Beb. Děkuji. Brasete, tady máte 2 šilinky jako spropitné. Děkuji, velice laskav. Brasete. Brasete. Ale vždyť já jsem ta teta z Brazílie. Spravnosti slepic. S Mirečkem Lipským, to je moje láska veliká, já s ním hraju doteď. A teď tomu klukovi božskému bude 90 a on začal hrát starý 90letý už ve 20. A teď hraje 95letýho. A pořád mu je těch 20 tomu klukovi. A to je opravdu vyšší princip. Co ho znám, nikdy nebyl náladový nebo ego, že já jsem nějaký slavný herec, to vůbec ne. A tolik teda, jak se říká, dostal od toho osudu dost teda přes držku, abych řekla, co mu odešlo lidí božských. A no, úplně budu brečet z toho, poněvadž miluju Mirka a on to žije statečně, je nádherný člověk. Ruženka Montefáková, já vás
vás hned poznal podle té fotografie. Kdo jste? No přece pan Fešák. Dostal jsem váš sympatický dopis, Růženko. Já nejsem Růženka a vy nemáte přes 190. Já jsem byl poslední dobou trochu nemocen. V tom inzerátu nebylo, že jste starý. Pozor, ale taky tam nebylo, že jste mladý. Že se nestydíte dát si do inzerátu, že jste Fešák. Bejva se, když mě bylo 16. A to jsem nebyla na světě. A dala bych krk na to, že nemáte ani smysl pro humor. A to náhodou má. Zvlášť po několika skleničkách. To se kolikrát tak rozpůprčí. Prosím vás, Mireček Lipský je pro mě zázrak přírody, protože vlastně jako nejstarší český herec neustále hraje divadlo na několika scénách. Hraje humorné a komediální role, ale i v životě prostě ten humor nestratil. Přes všechny peripety, kterými prošel. Pro mě je láska, moudrost, noblesa a jako kolega je to prostě zázrak, že s ním můžu ještě hrát. No. Růženka Morsefalková, já tě hned poznám. Zachraň mě před tím celým pavoukem. Prosím vás, radši seďte, jo? Proč si nezavolala policii? Žádnej zločin nespáchal. Chtěl mě znásilnit, viděla jsi, jak se po mě sápal. Kdyby se mu to povedlo, tak by zasloužil zlatou medaili. No. Já jsem jednou zapomněla takovou taštičku, kde mám karty a v určitém momentě mám Květě vložit karty. Teď jsem vlítla do zákulisí, to bylo prostě někde v Olomouci, kde šatny jsou daleko, tak taštička nikde a on tam stál v těch závěsech, říkal, taky to přečti z ruky. No jistě, vyšla jsem na jevče, říkám, karty nemám, ukáž ruku a představení jelo dál. Já vždycky jsem říkala, Naděnko, my ho tak milujeme, já koupím, moje dcera je pozláčovačka, víš, ta pozlacuje a tak, že koupím tolik plátků zlata, že ho celýho pozlatíme a uděláme z Mirka, víš, takovou tu cenu. Toho Oscara z něj uděláme. Tak co byste chtěl? Já jenom malou informaci. Prosím. Já jsem kuchař. Z toho nebude nic. Kuchařky máme 3, jednu horší než druhou. Já se jmenuji kuchař, ale jsem lékař. Jo, tak vy jste doktor. Ano, okresní hygienik. Safra, takových funkcí. A proč ještě k tomu vaříte? Další ze slavných jedků rozhodně na druhém místě Hlustvy Sihák. To byly původně snad dokonce rozhlasové scénky, ne? To byla původně rozhlasová scénka. No a já jsem tam hrál právě toho vrátního, který se nemenoval Hlustvy Sihák. Ano. Ten se jmenoval Vrátný ucho. Halo, tady Vrátný ucho. U telefonu ucho. A tvým partnerem v Hlustvy Sihákovi byl kdo? Byl Homola samozřejmě. Potom, když už nemohl, tak to převzal Jiří Rýr. Dobrý den, prosím, poklekal si vás. Já jsem si přišel pohovořit s vaším vedoucím. Cože jste? Že jsem si přišel pohovořit s vaším vedoucím. Moment, to pohovořit jste řekl tak nějak pumprdativně, abych tak řekl, pane, to je... Co jste to povídal? To je cizí slovo, tady jste mezi vzdělanýma lidma. Chci tím říct, že to na mě budí dojem, jako byste chtěl našemu starému nějak vynadat, pane. Ale ne, my jsme přece starý spolužáci. No, to mě neuklidňuje, protože našemu šéfovi chodí vynadat i jeho starý spolužáci. Milouši, chlapče, když už ti něco takového vyrostlo, možná, že by si směl ve společnosti před nosem přidržovat kapesník. Mirku, v kolika filmech si hrál? Bylo mě sděleno, když jsme točili můj poslední film Bobule, ano, že to je můj 101. film. 101. film. Tak co kdybych ti řekl, že jsi v pokoji s mrtvolou? Tak to mi nemusíš říkat. To já vím. Jak to? Promiň, ale ty si mi vždycky připadal tak trošku jako mrtvola. Visku mi dáš bez ledu. Promiň.
Tak na naše štěstí, Sabrino. Co nás čeká, to nás nemine. A co nás čeká? Jo, to já nevím, ale můžu ti to povědět. Ano? Trošku se v tom vyznám. Není ti zima? Ne, to je asi tím lidem. Tohle ti dělá dobře, viď? Lochtá, viď? Ano. Ale poslyš, podle téhle čáry bys měl být už dávno mrtvej. Ano. Chudáčku. Ty asi brzo umřeš. Tak aspoň pusu, Sabrino. Jednu. Možná, že to bude tvoje poslední. Sabrino. Jak se ti dělalo pod režijním vedením tvého pana bratra? Jaký on byl na place? Na tebe? Tak na mě byl jako pes. Musím říct, já jsem byl poslední herec, který ho by ocenil. No ano. Například, když jsme točili těch 6 medvědů s cibulkou, tak první byly zvířata, že ano, pak děti, pak herci, kolegové, já až úplně nakonec. Tvůj bratr miloval zvířata a rád s nima pracoval, rád s nima točil, miloval cirkus. A jak ty jsi to měl se zvířatama? Já spíš naopak, já jsem se bál. Habí, habo, habo, hab. Vítám vás, čekám na vás, vstupte dál, prosím, račte, vstupte do jámy Lvové, prosím, jste vítáni. Ty jsi se s Janem Erichem potkal na jevišti jako s hercem? Ne. Ale hráli jste spolu ve filmu, tam jste se potkali. Ano, hráli jsme, byl jeden král a Pekařův císař. Tam si hrál alchymistu. Tam se hrál alchymistu, no. Já jsem dostal scénář a tam bylo 3. alchymista, v závorce mluví cizí řečí. Tak já jsem šel za panem režisérem, jak to mám rozumět, cizí řeči. A on říká, hele, Lipajdo, ty už si něco vymyslíš. Tak tu vyrábíme zlato ze švestek. Ale to nerozšiřujte. To ještě nikomu nenapadlo dělat zlato ze švestek. Vysvětli magistru Chelimu. Jamalika i paprťála. Acháno, paprťána. Džalala a paprťála. Tas kvartāl znalika zamāst piskurti, jārda piskurti. Patláma, žberluch. Patláma a žberluch. Tak vidíte, my mu nerozumíme, ale my mu věříme.
Co máme dělat, když nemáme tlumočníka? My ho stejně jednou vyhodíme. Patláma, paprťála. A ta řeč, ta se tak líbila tomu Fričovi i Verichovi, že kdykoliv jsme se potkali, já jsem říkal paprťála a on říkal žbrdluch. Podobně mluví jeden můj známý ve Strašnicích. Podívej. Co to máte za věci? Za věci to jsou takový haraburdí, takový nesmysly. A co máte, drahouškové? Páni, já mám nápad. Proč byste to místo ve škole nemohl vzít vy? Vždyť vám je přece jedno, jestli budete kuchař nebo kuchařka. Ano. Čím by si chtěl být, kdybys nebyl hercem? Herečkou. No, ani se neptám proč, ale ty jsi si vlastně ty ženský role užil. A víš, že jo? Dobrý den, pane řediteli. Já jsem Cibulková. Roubal, ředitel školy. Květuška. Krásné jméno. Tak vy byste u nás ráda vařila, že? Ano. No, to mi konečně spadl kámen ze srdce. Tedy ovšem já bych rád, abyste nastoupila již zítra. Abyste rozuměla, očekáváme velice důležitou návštěvu. Jak prosím? Já jsem nerozuměl. Bez všeho, pane řediteli. A v kolik hodin? Ráno kolem 6. Poroučím se. Mirko, kde jsi bral vzory, kde jsi se inspiroval pro ty ženské role? Koukal jsi po ženské? No samozřejmě. Já jsem se opečil spíš. Já jsem za něco od manželky, od tchyně. No prostě jsem střebával nějaké takové maličkosti, až jsem se stal tou ženskou. A došlo to tak daleko, že jsem se párkrát přistihl, že chodím na ženský záchod. Já jsem Cibulková kuchařka. Těší mě. Nagelfogel wurde Baníková uklízečka. Těší mě. Já jsem byla ve sklepě. Ano. Se podívat na těsto, že nekyne. A je to tím uhlím, je. Dobré ráno, paní kuchařko. Jak pak jsme se vyspinkali? No, zdálo se mi o neboštíku manželovi. Mně se zase zdálo o samých zvířatech. To asi proto, že máme dneska gruntovat v kabinetě. Tak jdem na to. Jo, nezapomeňte postavit na kávu. Pan ředitel je na to po ránu zvyklý. A máme tady naši oblíbenou soutěž o pivo z vlastní ledničky. Jsem přesvědčen, že totiž netušíte, že Mirek Lipský byl ještě donedávna velice úspěšným moderátorem jednoho hudebního uskupení. A to hudební uskupení hraje, a to je naše soutěž, za A dechovku, za B swing, za C heavy metal. A správná odpověď je... Za C heavy metal. A hraje to skupina Negative Face, to jsou moji vnuci. No jo, to jsou kluci. Já je snad přetrhnu. Vážení přátelé, dámy a pánové, dovolte, abych vám představil světoznámou skupinu heavy metal. Jak se jmenujete? No, Negative Face. Negative Face! Vedoucí skupiny a guitar and vocal Matěj Lipský. Gitar Štěpán Jandourek Lipský. Drums Martin Jandourek taky Lipský. A orgán Petr Malina. A to není Lipský.
Posluchač! Bye bye! Zvolňte se, papi. Ty víš, že v našem pořadu komiky známkujeme, že jim dáváme většinou jedničku, to jsou to komici na jedničku, ale za co? Za co by si dal Mirkovi ty? Já bych mu dal jedničku za toho dědu Potůčka. Já jsem to nezažil nikdy, aby 38letý kluk vlastně hrál dětka takovýmhle způsobem, tak přesvědčivě. Tak za to bych mu dal teda jedničku s hvězdičkou. Mirkovi bych dal jedničku, že je a jaké je. Mirečkovi Lidskému bych dala jedničku za statečnost a za to, že přes všechny peripety života prostě nepřestal bojovat a bojuje pořád a pořád vítězí. Docela určitě za jeho hereckou poctivost, protože on nikdy se nesníží k tomu, že by nějakým laciným způsobem vynucoval smích v hledišti, ale přes toho vždycky měl hodně. No tak právě za to, že zlaté je Oscar a to je největší jednička. Cibulko, že se nestydíš. Momento. Když si přebíral cenu Thálie za celoživotní dílo, tak si měl děkovnou řeč. A musím ti říct, že na tu děkovnou řeč mnoho herců vzpomíná dodnes a říká, že tak skvěle se v Národním divadle nikdy nezasmáli. Ale... To si tak dokonale doma připravil. Ale ne, Petře, to byla náhoda. Pan režisér říkal, že děkovací řeč by měla být minutu a půl maximálně. Tak. A mezi tím ale gestikovala asistentka režie prodloužit. Potřebujeme prodloužit, jsme krátký. Tak já jsem prodlužoval a jsem to prodloužil asi na 6-7 minut. Vážení diváci, já se s vámi loučím, přeji vám krásný zbytek večera, ale stejně si myslím, že nejhezčí tečka za tím naším dnešním pořadem by byla ta Mirkova děkovná řeč. Tak jestli mohu za sebe i za vás, za diváky, poprosit režii. Mám mluvit? Jo, směle do toho. Já jsem tak rozrušen, že nevím, jak mám poděkovat, ale cítím takovou potřebu, že bych měl poděkovat. Víte, ono je možné poděkovat jenom tak krátce, stručně říct děkuju a popadnout trofej a odejít. A nebo poděkovat velice rozsáhle rodině, samozřejmě manželce nebo manželkám, nebo milencům, milenkám. A možná to rozšířit třeba ještě na děti. Ahoj Filipku. A nebo to rozšířit ještě do dalších mezer, jako poděkovat třeba strýčkovi Váňovi, sestřenici Bětě, bratranci Poncovi, bratránkovi z Batávie, 3 sestrám, bratrům Karamazovým. No a on se taky hodně děkuje, třeba jsem to viděl při předávání Oscarů, Pánu Bohu a všem svatým. No a u nás se dlouhá léta děkovalo za všechno straně a vládě. Dneska se děkuje hlavně sponzorům.
No a vzhledem k tomu, že já žádného sponzora nemám, tak si musím poděkovat sám sobě. Takže já si děkuji sám sobě, že jsem to takhle dlouho vydržel, s pomocí tedy řady lékařů a jedné jediné manželky, že jsem odolal, když jsem chtěl kolikrát praštit s tímhle řemeslem a jít dělat cukráře do Pelhřimova. Chci poděkovat prezidiu Herecké asociace za tuto cenu, které si nesmírně vážím, protože si myslím, že je jedna z nejprestižnějších cen v našem oboru. Děkuji vám za všechno. Děkuji publiku. Prosím, můžete.